to je zase opět Dreams Rockwell Soccer. Nevím, jestli včera vyšlo video, když tak pardon, protože se mi vypl telefonu. Bring the action. To bychom mohli koupit, dámy a páni. Tady opět. Tak jo, lidi, máme to udělaný. Já jenom... Tak jo, jak jste mohl vidět, tak mají stejnou sestavu jako vy. No, formaci. A můžeme jít do zápasu, dámy a páni. Balotelli, to byla škoda. Jo, a tady... Balotelli taky škoda, tyjo. Nevadí, kuci, musíme hrát. Takže Ivalde. Icardi v centru na Balotelli, jo. Škoda, že byla pošel. Ale to bylo. Olavide. Mladin. Taky ho bere. Badla. Výborně Badla. Lajna. Budu si jenom kupovat takový hráči, třeba to Vybala, Mandžuky, čo takový. Ty vole, no je to v prdeli. No, nedíte, že dámy a paní, já je to tak. To je zajímavé takový. No a je to zase špatná přihrávka, že jo, a to vznikne to. Ovalde. Promiňte si to čtu špatně, protože... Offside Icardi, no tak to mi poser. No, že jo, tady chyba obránců. A výborně Kenny. OK, jo. Musin. Icardi, vole. Do centra Icardi, jo. Musíme dávat góly, dámy a páni. Budu si přát aspoň u jednoho videa mít aspoň tak 10 lajků. Alebo jako Jarvy 150. A pojď. Balotelli! Icardi! Ty vole, další škoda. Vstavaj. Icardi? Jo lidi, takže můžeme jít do šip. Co dělala, nevíš? Počkej. Jo lidi, ty jsi mě ptala, protože asi bude neteř, taková, nevím prostě. Si asi zase dokurvila prsty. To vole miluji, její brech, ty král, posral bych se. A tady je Icardi, že jo, jeho pozice, že jo. Ty vole, je to tam, dámy a páni, je to tam, Balotelli našel Icardiho a Icardi jakoby, tyjo, 3 dotyky, no. Koukejte se, podívejte se na to. První, druhý a třetí.
Ještě se na to podíváme takhle. Musím to zblížit. První, druhý a třetí. To byla rychlovka. Ty vole, dámy a páni, toto není možný! Počkej, já si to... Ty vole. Co budu potřebovat, když tak to je Antagonizman, co potřebuji řídit. Jo lidi, takže budeme hrát. Já už se přikryju, tak. Tak, jo. Nebudu pít teď. Tak, je to 1-1, jak jsme mohli vidět gol Icardio, 2-3 dotyky a napáda, že jo. Ty vole, posranej traktor teď musí jezdit. Počkat. Když tak lidi, tak se dneska strašně omlouvám, no, že je tady takový rachot a prostě takový, že to musí stopovat a takový, no. Prostě znáte to. Ty vole! Piču. Icardi, 2-1, dámy a páni, 72. minuta. Icardi zvyšuje na 2-1, dámy a páni, toto není možný. Můžete se tady podívat, Cčkem se to nadal. Jako by se ho chtěl přehodit. Že jo, já myslím, že už to nedá. Jak to letělo, no, na krásu, dámy a páni, na krásu. YouTube TV už vede 2-1. A tady je Balotelli, no, který mu se brali balón, Balotelli, zadní tyč, Balotelli. Dřív jsem si myslel, že je to Balotelli, ale je to Balotelli. Nejraději rozehrávám jako v druhý půlce, protože když první prohráváte, tak to můžete hned to. Balotelli taky by... Ne! Nedáme góla, že jo? Já nestřídám. Tak. Jo, když je prodloužení. Jo, na pána... Teď by dají úplně na pána góla, ne? Tady... Balotelli už by, ty vole... Se centrujou dozadu, protože chtějí dát gól. Tady Balotelli lesíá, protože už je pomalej. Jo. Balotelli! Co mě děláš, prdel? To měla být střela na bránu a on to, ty vole, ještě tak dosral. Jo, vyhráli jsme, OK. Icardi. Ještě bych asi mohl stihnout jeden. Dneska. No, ale bude to rychlovka. Když tak vám to zestří, tak to zestříhává takový, protože nejdelší video musí být 15 minutový u mě. To je začátečník YouTube. No, vidíte to. No jo lidi, když tak vám ukážu, jaký pak ty góly, když tak jenom. A Balotelli, ty jste mohli vidět, no, šanci jak nebyla, ale... Centr na Balotelli, ty ho chtěl nahrát na Icardio, Icardi zase na Balotelliho, centr třeba a jenom na pána.
Balotelli, ops. Icardi 1-0, dámy a paní, já rychle to musím přeskákat. Když tak se na to podíváme jenom jednou, vidíte tady tu axičku. A pak se jenom nacentroval a pěkně to nadal z voleje. Dobrý, jdeme dál hrát. Se pospíchat 5 minut. Máme na to, aby jsme to dohráli. Jo, máme balon zase a tady je Balotelli. Balotelli na Icardiho, Icardi na Balotelliho, Balotelli jde sám na bránu. A Balotelli přesune a napádá 2-0. Ještě tak si to dejte zpátky, já to rychle překlikám, aby jsme to mohli stihnout. 2-0 už vedeme, 2-0 dámy a páni. Tak, Icardi. Škoda, dělej. Měl být gól, dámy a páni, tyjo. Offside. Už to vidím. Nebyl to offside. Aha, to je no. OK lidi, takže sorry, že omluvím, protože se soustředím jenom na to. Tak a mužové dělejte, hrajte Icardi, napádá. Asi by se vlezla, ty vole. Icardi! Já teď budu střílet jenom znaky. To jako zkoušet, jo. Jestli by se nám povedlo jaký nejdelší gol. Offside, jo. To v každém zápase musí být aspoň tak 2 offsidey, no. Jak hraju ho, dribbling jenom s váma. Jenom ty, kteří na mě koukají, protože jinak ho nezapnu, jinak hraju jinou hru. No, když tak můžu pak ukázat. Možná, nevím. Jmenuje se to Portery. Stáhnete na obchod play. No, máme 2 minuty do konce, aby jsme mohli ukončit tohleto video. Když tak si já se vám fakt omlouvám. Kdyby to náhodou spadlo. No ty vole zase, že jo, Balotelli. Uvidíme se někdy. Tady u šance. Ty vole. Centr letí na Schweinega, nebo jak jsou ne. Balotelli, ty vole, další bedlák. Ten bedlák toto. A běží poslední minuta. Icardio. Lidi, uvidíme se, až když budu hrát. Jo lidi, já to jenom trošku zkrátil. Ten zápas je možno. Abyste se zvazili, prostě já takový nestíhám. Ale kopej, ty vole. No. Ty vole, dělej, už bude 40, odkopni to, pískni konec. Uvidíme se až v kategorii, no, tady můžu vidět. Continue, žádný peníze, já nechci. A já bych se tady s váma lidi ukončil. Když tak pardon, takže čau. Uvidíme se u dalšího videa.